Tak jo, ahoj, dneska vás vítám u dalšího videa a dnes taky jakoby otvírání peku a než budu otvírat, tak vám ukážu moje karty, které jsem teď pootvíral, takže můžeme na to. Takže první trojce je strašně dobrá, to jsem za ní strašně rád, mám Cristiana Ronalda a Lionela Messiho, Decheu, Buffona, Modriče, Robena. Pak mě zaujal strašně ten Karim Benzema, protože to má strašně hezkou kartu a strašně se mi to u toho líbí. A pak se mi líbí Pastore, ale to bych tady musel mít. Tady. Pastore. A mně se strašně líbí ta karta. Koukneme se, koho máme ze Sparty, protože já jsem slávista, ale ze Sparty máme Tomáše, Biabianio, Kaju. Máme Váchu, jo. Plavšiče. No to je jedno, kašlu na to a jdem otvírat. Jenom tady to vynulu, tak a jdem. Tady jdem na to. První pack. Takže máme bronzovou na CB. A máme Pejčinoviče. Dobře, takže získali jsme Huntelára, nevím, jestli jste to zaregistrovali, ale tam byl úplně napravo. Druhý pack. Tak nic moc. Máme Vilienu. Tak jdeme na třetí pack, pojď. Gold. A Lajona. No to nevadí. Jdeme na čtvrtý. Zase bronzová. Takže už jsme ve třetici. Jakoby s bronzovýma. Tak teď už jsme ve čtvrtici. Ach jo, ale máme Baku. Na to si vzpomínám, jak jsem byl na Slavě proti Villarealu, tak hrál a jako není to špatný fotbalista, jo. Máme Jose Fonteho. Zase bronzová, co se to děje? A vždycky, moje taktika u téhle hry. Vždycky dostávám slabý a pak dostanu úplně to nejsilnější. Dobře, Uruguay. Jak Salta. Máme Bruno Alvese. Je. Bruno Alves jako celkem dobrý hráč, ale už je takový starší, no. Hele, a máme tady Goldovýho a máme tady Kanté. A máme Kantého, super. Konečně po dlouhé době sice celý novej, ale mám aspoň dobrýho hráče, což se mi bude hodit. Protože do sestavy ho potřebuji. A máme tady dalšího. A máme Kamila Glika. Dobrý konec zatím. Sice ještě nekončím, ale jako poslední dvě karty jsou dobrý. Argentina a Celdio. Já jsem říkal, vždycky jsou slabí a pak jsou silní. Dobře, Goldovej, New, 51 Lukas. Super, mám Lukase. To mám úplně poprvé teď. Mám Soldada. Takže máme Goldový, jo. Batalu. Máme Batalu a tady máme Diaye. Dobře, je to Lanzinho, super. To jsem taky ještě neměl. Vždycky, když mám new, tak jsem rád, protože i u bronzových mi to úplně jedno, jsou bronzový, goldový, takový ty speciální, mě to úplně jedno, ale jsem rád, že mám čím dál víc nový. Takže když dostanu, já nevím, když dostanu Ronalda a už jsem ho měl, když ho dostanu třeba po druhý, tak jsem za něj rád, protože za prvé je to dobrý hráč a za druhé se mi bude hodit do sestavy, protože ho využiju jednou, až mi jeden zbyde. Daviho? Jody Davy je dobrý. Super. Sice už ho mám, ale aspoň ho využiju ještě. Portugalec, AC Milan. Yes, Andreu Silvu máme.
Sice... Hele, máme Patrika Šika. A zase, že už ho máme asi po druhý. Já jsem si ještě nevšiml, že už ho mám několikrát. No a super, máme Šika. V AS Římu. Tak pojď. Hele. Goldovej, dobrý. AC Milan a Boventura. Super. Mám Hejtona. Laurenteho, super. Tadem, pojď. Borriello. Máme Koného. Super. Já bych chtěl jakoby si přát, jako abych dostal Messio nebo Ronaldo jakoby už po druhý. Já mám Messio už dvakrát a Ronaldo mám teprve jednou, což by se mi jako hodilo jako Ronaldo ještě jednou. Máme Sevillu a máme Krohna Delhly. Takže máme Bojana Lopeze. Hele, máme super, speciálního, pojď. New? Ne, toho už mám, to bude Luka Modrič, že jo. Luka Modrič, no ale to nevadí, aspoň ho mám. Aspoň už mám podruhý, mám aspoň Luka Modriča, super. Modrič, tyhle. Dobře, máme Modriče, super. Hele, a další, ale speciálně to není, ale brankář Lopez. A máme s Heseu, super. Hele, zase Goldway, dobrý. Máme Cavaniho, tak teď jsou ty peky strašně dobrý, tyjo. Cavani. Super, máme Cavaniho. Máme ještě Bonyho, super. Tady na to. Teď máme strašně dobrý karty. Máme Inuyo, což jako Inuyo neznám. Ještě jsem ho neviděl v Eibaru. No se pak ještě musím podívat, protože ho neznám. Argentínác a máme Boluši. Takže jdem na další, prosím, ať mi padne nějaký dobrý. Goldové. Jo, super, máme Chelsea Christena. Máme Reida a Hultona. Teda Hiltona, omlouvám se. Hele, další Goldway a dobrý. Nizozemsko, Lazio. Devey, super. A tady to otvírání peku, furt 18, tak já ještě chvíli a já to udělám tady to otvírání udělám asi na 5 částí, což jako teď dělám první část, teď dělám druhou část a ještě chci natočit za chvíli jednu. Takže budete mít 3 části za tenhle den. Když teď otevřu ještě 3 peky a dám to na YouTubeko a budu natáčet znova. Hele, máme Goldovio. New. Máme Carvajal, super. Máme Carvajala. Takže, jak jsem říkal, odteď jdeme ještě 2. Takže máme Carvajala a Jago je spasen, super. Máme Carvajala, takže jdeme na poslední 2 karty. Máme bronzovou a New, super. Šelky, mám tablet. Dobře. Takže poslední karta. New, Ukrajina. Aha, škoda. Terakický a škoda, to není Pijatov, no, ale to ještě mám. Takže máme Kakáho, super. Adriana máme. Rafinhu. Tak. Takže jdem se podívat na My Cards. A pro tenhle druhý díl by to bylo asi všechno. A ten první vydám za chvilinku, až milé ukončím tady to video, tak vydám tady to video a ještě je to první před tímhle. A pokud se vám tady to video líbilo, zanechte like
odběr a zatím čus.